když máme tady tenhle nádherný glider s tady tím ptáčkem, máme takovou možnost to koupit pod tímhle kódem, tak jakože nemůžu odmítnout. To musíme koupit. Berem. Vždycky nám to bude ladit k tomu ninjovi. Dáme si normálku, dáme si vin a jdu spát. Lilo, dobrou, taky děkuju, že jsi tady dneska byla celou dobu. Tak já tu taktikálku nesnáším. Bych se podělal, kdyby nás zabila. Mozap. Zlatá pumpa. Tak to beru. Mozap, holka. Random hlava, to taky. Fu, já jsem normálně lek toho ptáka, jak přilít z toho bližšího pohledu. Jako na draka to asi nemá, jo, ale kolik stál drak? Drak stál 2000 a je taky legendární, tohle je legendární a stálo to 1500, takže to je dobrý. O, fialová pumpa, ne fialová, ale. Lol, my nemáme žádný healy. Pohoda, on má. Týpek má, aha, on má jenom jeden. To není úplně pohoda. Možná nezahrál úplně nejchytřej. Možná měl si jim build fightit a dát mu jedničku. Nemáme teď nic na save. Kde se to střílelo? Ne, hlavně nepíš shieldy. Ty vole, si mě trefí. Yes. Už jsem se lek, kámo. Už jsem se reálně lek, že mě trefíš. To je daleko. Hlavně to ze zóny. Akorát, že neměl žádný mini shieldy navíc. My nemáme žádný heal, žádný shieldy, nic. Nic na save, to není dobrý. Někde se to fajtilo tady. Ale vůbec nevím kde. Na tom kopci asi ne. Takže by v té rozpadlině. Jo. Ježišmarja, tak bože můj, tak tam musí. Chudák. Jsi říkala, ty vole, kdybych měla za ten kill shieldy, tak se to nestane. Ty jak to vezmem? O, tady to beru. Takhle. Vezmu to takhle. O, a máme... Ten materiál. Pojíčka. Když máme 2500 matra, tak to vlastně můžeme stavět zase to. Skybase. To vyšlo. Si pamatuju, jak jsme to hráli ve skvadách. Všichni 3000 matra. Hele, já nikoho nevidím, vůbec nic nevidím. Schválně si dám view of distance na epic. To je úplně to stejný.
Jo, vidím už. Stihnu doletět sem a přebrat high ground. Na to jsem otevřel moc pozdě. LOL, co to bylo za lag? Bože můj, já jsem laker. No, my už nemáme glider, škoda, s tím byla sranda. Ten Skari střílel, ale dobře, ten Skari střílel hodně dobře. Ah, nice, tady jsou glidery. Já nepřebyl tu MP5-ku. Chudák ten byl určitě naštvaný, protože on hantil toho týpka, který ho sem vyžral. V tom vzduchu. Určitě ho hantil a mu ho vyžral. A pak jsem ho ještě chudáka zabil. Skoro, kdybych měl normální trapy, tak ho zabiju. O, poslední týpek. Ty chceš asi hodně umřít v tom vzduchu, že?
blázen, já už jsem byl tady nad tebou takhle, aha. Ale ještě použijem nádherný glider, který jsme mohli zakoupit pod tamtím kódem. Mrk, mrk. A jo, jako ten glider je dobrý, já bych ho hodnotil. S vámi napište, jestli se vám ten glider líbí. A jestli jste ho koupili pod mým kódem, tak vás miluju.